Ahoj děti, podíváme se na kapitolu větší o, menší o, strana 3, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte a napište odpovědi. Prohlížím si první velký pergament tady v úvodu, to je nějaké složité. Matýsku, poraď svojí kouzelnou tabulí. Čtu, radím má 15 korun, Zapsal si 15 a znázorňuješ pomocí korunek. 9, 10 a ještě k tomu těch 5 máš 15. Pokračujeme a šárka má 10 korun. Zapsal si 10 a ano, znázorňuješ pomocí korunek 10. Výborně. Okolí korun má radím více než šárka. Takže jak to zjistíš? Vemeš si těch 15 Veme si těch 10 a těch 10 ubereš. Uděláš to tak? Šuprič. Aha, a zbyly ti tyhle ty korunky, a to je množství, okolik má. Radím více než šárka. A také na otázku odpovídáš, radím má opět korun více než šárka, protože 15 minus 10 rovná se 5. Fajn, tohle chápem, nebo aspoň já se o to pokusím. Jdeme na to. Takže Radim má 15 korun a šárka má 10 korun. Okolik korun má Radim více než šárka? Radím 15. Tady znázorněno, šárka 10. Znázorněno. Chceme vědět, okolik má Radim více, a to jsou tyhle ty korunky. Takže 15. Od většího čísla odečteme menší, minus 10 rovná se pět. A odpovíme na otázku, o kolik korun má radím více než šárka a odpovídáme radím. Takže radím, velké písmeno na začátku věty, radím, měkké i, nezapomeneme na tečku, má, má, dlouhé a, o 5, to jsme vypočítali tady, opět 5 korun, ko, run, a co? Více, tam je měkké i, více než kdo? Než, než šárka. Pozor, šárka je jméno, velké písmeno. Š. A. Šárka. Šárka na konci věty. Tečka. No tak to jsme udělali stejně jako Matýsek a jdeme na další část. Přečtu. Radim má 15 korun a šárka má... 10 korun, to je jako předtím. Okolik korun má šárka méně než radím, ale jiná otázka. Zase obráceně, ptáme se na šárku, okolik má méně. Takže jdeme na to. Radím 15, znázorněno šárka 10. No a okolik má méně? No má méně o tohle množství. Aha, takže k tomuhle množství my se dostaneme vlastně stejným příkladem. 15 minus 10 rovná se 5. Výborně, takže šárka má opět koru méně než radím. Napíšeme i tuto odpověď. Šárka, velké písmeno. Šárka šárka má o pět, jsme zjistili, korun, korun, a co? Méně. Méně než, pomůže nám otázka, než radím. Zase velké písmeno, tak jako mi to nechce psát, už to píše. Ra. Tak. Tečka nad i, tečka na konci věty. Nyní jsem teprve pochopil ten velký pergamen. Takže 15, 10. A já se můžu ptát, o kolik má radím více než šárka? Pomůže mi tento příklad. 15 minus 10, 5. Ale já se můžu ptát i obráceně. O kolik má šárka méně, než radím. A znovu mi pomůže stejný příklad. 15 minus 10 rovná se 5. Čili stejným příkladem já zjistím, kdo má více, anebo také, kdo má méně. No tohle je na pochopení hodně náročný. Chápete? Možná, že ano, možná, že ne, kdo ne, zkuste si to pustit ještě jednou.